Vážení přátelé, grafici, spolublenderisti a případně všichni, na který jsem zapomněl. Dovolte mi, abych se představil, jmenuji se Tomáš Janko a dneska vám tady budu přednášet o základech animace. S tím, že se podíváme na animaci jako obecně, plus na animaci v Blenderu, co by 3D prostor je jenom jeden z nástrojů, který může animace využít. Animace totiž se dá provádět spousty dalšími způsoby, jak si řekneme za chvíličku. No tak jenom tak stručně, z čeho pochází slovíčko animace. V latině slovo anima znamená nějaká životní energie a potom slovo animace jako proces znamená oživení nebo oduševnění nějakého charakteru, který si navrhnete, nakreslíte. Fantazii si se nekladou, může to být nakreslený, může to být postavička ze sirek, může to být absolutně cokoliv. Co se týče animace, tak ta využívá takové vady lidského oka, což znamená, že když máme určitý sled snímků v nějaké rychlosti za sebou, tak se slíjí a lidský oko to vnímá jakoby plynulý pohyb, jo? Nevnímá jednotlivé obrázky. S tím, že nějaká spodní hranice, tuším nějakých 10-12 snímků za sekundu, který ještě to oko je schopný vnímat jako animaci. To znamená, když potom budeme ubírat, tak už bude vidět, že to je sled obrázků, který následují za sebou. Tady, co se týče toho frame rateu, měl jsem takovou poznámku, že ten frame rate může být stejně jako cokoliv jiného v té animaci stylotvorný prvek. Když se podíváte na kreslenou animaci, tak vzhledem k tomu, že těch 12 snímků za sekundu je nějaká přípustná nejnižší hranice, tak většina animovaných filmů kreslených je právě na tady tomhle frame rateu, na 12 snímcích za sekundu. A vlastně velká výhoda tady tohohle spočívá v tom, že ten animátor se potom neukreslí k smrti. Kdyby měl kreslit 24 snímků za vteřinu, tak by to bylo obrovské množství práce a při těch 12 to vypadá ještě pořád obstojně. S tím, že teda vím o třeba animátorech z Ruska, který se snažili přiblížit jakoby filmu, takže prostě kreslili 24 snímků za sekundu. A pokud vím, ale v tom hrál roli teda, že oni ještě nevěděli, že třeba amici kreslí na těch 12 snímků za sekundu. No, tak podle toho jejich práce taky vypadají potom. Jenom stručně zase, co se týče historie, tak zhruba na počátku 20. století se začala objevovat první animace, bylo to s rozvojem filmu, s tím, že tam nějak figuroval především Georges Méliès, jestli vám to jméno něco říká, a s tím, že on vlastně, co se týče animace, tak přišel úplnou náhodou na trik, který potom nějak předjal další vizuální efekty ve filmové tvorbě. A to bylo, když natáčel ulici a projížděla kolem sanitka a ta kamera se mu nějak rozbila nějakým způsobem, tak zrovna v tom projíždění té sanitky jako byl střih, tak on teďka začal tu kameru spravovat, no a než tu kameru spravil a zprovoznil, tak už se ta situace nějak změnila nějakým způsobem. No a když si tenhle záznam pouštěl, tak to vypadalo tak, že jede ta sanitka a najednou se proměnila v pohřební auto. Takže tady jen tak pro zajímavost na okraj, že tohle to byla údajně jedna z prvních animací. A potom se tady vyskytovali další lidi, kteří zkoušeli v podstatě pixelaci, kdy snímali třeba tabuly, křídou potom kreslili nějaké obrázky, které se na každém snímku měnily a potom to vytvořilo vlastně tu iluzi toho pohybu. No, zase stručně, mám tady jenom takový tři slidy, ale o to víc bych chtěl povídat, o to víc bych vám chtěl něco ukázat. Takže máme nějaký základní typy animace. Já bych to mohl dát na větší obrazovku. Jo, takže máme nějaký základní typy, základní rozdělený animace. Klasická animace, to může být kreslená nebo plošková. To tady mám takové ukázky, možná vám bude něco říkat něco jméno Bill Plimpton. To je animátor z Anglie, který má velice specifický pohled na svět, nebo když vidíte jeho animace, tak to je člověk, který k tomu přistupuje strašně originálním způsobem. Jo. Dává si záležet na tom, aby ho nestrhla nějaká komerce, aby zůstal originální a nenechává se ani odradit cenzurou. Bere si na paškál někdy takový morbidní témata, černý humor, vůbec jako nebere si servítky, dělá si srandu úplně ze všeho. A má hodně svůj osobitý styl, jak co se týče kresby, tak co se týče animace. S tím, že tady mám nějaký screenshoty, tohle to je ze snímku Idioti a anděle, který vyhrál tuším v roce 2009 hodně ocenění, mezi jinýma i nějakou cenu na Anifestu.
a Anifilmu, což jsou festivaly animovaného filmu tady u nás v České republice. Mimochodem, když už o tom mluvím, tak jestli nebudete mít nic na plánu příští týden od úterý 26. do zhruba 1. května, tak v Teplicích probíhá Anifest a potom další týden od 3. do 8. května probíhá Anifilm v Třeboni. Takže kdybyste měli zájem se nějak vzdělat po stránce animačního filmu, tak neváhejte přijet. Potom tady mám další dva obrázky, ty taky patří do klasické animace, s tím, že to je technika plošková animace. Tady tyhle ty screenshoty jsou z filmu Divoká planeta, no to je český překlad Divoká planeta. Tenhle film byl vyprodukován v roce 1973 v koprodukci studií Jiřího Trnky a Francouzů. Výtvarníka tady u tohohle filmu dělal Roland Topor a s tím, že vlastně ta ploška, celý ten film působí tak hrozně surrealisticky a ta ploška má oproti kreslené animaci tu výhodu, že člověk se po výtvarné stránce může víc jako vyřádit, jo? Že nemusí si tolik hlídat, jestli mu tam sedí proporce, protože když tu animaci kreslíte ručně, tak byste měli být schopni nakreslit tu postavu vždycky tak, aby proporce zůstaly zachovaný, jo? Což u té plošky tak trošku odpadá, protože máte nastavený jednotlivý třeba části lidského toho těla nebo té postavičky, kterýma potom jenom pohybujete, třeba v kloubech a tak dále. A to výtvarné pojetí tam jde někam jinam, protože se člověk může na tom mnohem víc vyřádit. No a celkově tady je to takový sci-fi, takový surrealistický docela. Co se týče příběhu, tak to vám moc objasňovat nebudu, protože když se na to podíváte, tak třeba se vám bude líbit stejně tak, jak mě. Potom další typ animace, co se tak nějak slívá se stop motionem, je loutková animace. Stop motion, tam jde v podstatě jenom o to, že se snímají jednotlivé fotky a po každé se mění prostě ten určitý snímaný objekt. To znamená, že můžeme snímat takhle písek nebo plastelínu, jo, mít nějaký modely, nějaký animované postavičky a každý vlastně tady z těch typů toho snímání má trošku jiný zákonitosti nebo nějaký jiný pravidla, kterým by se člověk měl řídit, k tomu se taky dostane. Tady mám screenshot z filmfára Jana Wericha, možná jste viděli. No a tady tohle je naprosto zběsilá šílenost, Panika v městečku. Je to od roku 2000. V roce 2009 natočili, no, vyprodukovali Francouzi celovečerní film, kterému předcházeli takový zhruba 4-minutový seriál. A je to naprostá šílenost, protože ty lidi, vlastně je to v podstatě loutková animace, ale s tím, že tady, on to moc nejde vidět, no, ale tady ti malí panáčci, to jsou takové ty figurky, co se vyráběly zhruba takových 20-30 let zpátky, jo, takový ten malý zelený podstaveček. A vlastně ta animace spočívá v tom, že oni mají odlitých, netroufám si odhadovat kolik, ale nějaký obrovský množství figurek a střídají je. Ale naprosto zběsilým tempu navazuje to tak nějak na tradici surrealismu ve Francii s tím, že je to naprostá smršť úplně neuvěřitelných nápadů. Jo, a potom poslední animace je počítačová a s tím, že ta se potom dá nějak rozdělit na 2D a 3D. 2D můžete animovat, ať už je to Flash nebo After Effects, je to v podstatě jedno. 3D animace potom znáte určitě Blender třeba, že jo? Každá tady z těchto animací 2D, 3D má taky nějaké své výhody, nějaké své úskaly. Co se týče toho 3Dčka, tak tu bych nejvíc přirovnal k loutkové animaci, protože vlastně si vyrábíme loutky ve 3D prostoru a s tím, že ale tam v tom 3D prostoru nejsme omezení tolik jako v reálu. A jo, že vlastně když vezmu v potaz, kdybych chtěl v loutkové animaci, tak musím brát v potaz rozměry, hmotnost kamery, nemůžu mít model, který prostě třeba ta kamera nebude schopná proletět. Taky si musím dávat pozor na světla, když to ve 3Dčku jsou to všechno takové abstraktní pojmy, jo, že si můžu naházet světel do scény, kolik budu chtít, a není s tím problém. Tak, tady mám poslední slide, s tím, že už se dostaneme teda k ukázkám. Takže pro mě bychom se mohli podívat na animační systém Blenderu 2.5. Ten systém byl hodně přepracovaný od verze 2.49, podle mě jednoznačně k lepšímu. S tím, že vývojáři se snažili se zaměřit na to, aby všechno bylo animovatelné. Což se jim v podstatě povedlo až na pár špeků, nebo takhle, když to řeknu, věci, které se nedají moc dobře animovat, jakoby
protože jsou tam nějaký logické překážky, jo, dejme tomu, když bych chtěl měnit nadřazený objekt, jo, představte si animaci, kdy mám dvě krychle, jedna krychle bude podřízená té druhé a ta se bude nějakým způsobem pohybovat, a pak bych to parentování chtěl změnit na nějaký jiný objekt, tak by tam vzniknul problém, jak vypočítat ty souřadnice, jo, nebo jak prostě měnit ten směr. Ale jinak vesměs ten systém mě osobně hodně vyhovuje. Mám tady takovouhle úplně banální jednoduchou skákající krychli. S tím, že co se tohle týče, tak bych se chtěl pozastavit ještě u Grease Pencil, možná vám to něco říká. Je to vychytávka, kterou implementovali tuším v verzi 2.46. A není to nic jiného, než že si můžete přímo kreslit do prostoru 3D okna, tak jak potřebujete. Pro animaci je to úplně skvělá vychytávka, protože když třeba pracuje i větší tým lidí, tak si můžou takhle předávat jako poznámky jenom prostřednictvím tady toho blend souboru, aniž by spolu museli nějak jako víc komunikovat. A vlastně ten Grease Pencil se dá využít na víc věcí, kromě toho, že si tam můžete zaznamenávat poznámky, tak je dobrý si přes Grease Pencil načrtnout třeba jednotlivý ty oblouky, po kterých se budou objekty pohybovat. Jo, když si tady teďka vypnu zobrazování té cesty, tak já jsem měl vlastně na začátku takhle tu krychli, jo, zhruba jsem si nakreslil, jak kudy bude skákat, a potom jsem už jenom rozmístěval jednotlivý klíčový snímky tady po téhle trajektory. Jo, takže když to přehraju, hop, a ještě se takhle zastaví. Tak tady bych se chtěl teďka kouknout na ty klíčový snímky, respektive na ty pozice. Protože co se animace týče, tak tam v podstatě nejdůležitější pojem je časování a potom vkládání mezi fázi a tak dále. Ale jde o to, že tady vlastně co se týče používání animace jako v 3D prostoru nebo ve 3D programech, tak my tady máme obrovskou výhodu, že ten počítač udělá hrozně moc práce za nás. Jo? My jenom nastavíme jednotlivý klíčový snímky a ten pohyb mezi už se dopočítá. Jo? Když to ukreslené animace musí prostě animátor kreslit každou tu fázi zvlášť, nebo ono teda ve větších produkcích je to rozdělený tak, že animátor, nějaký hlavní animátor, který určí jednotlivý ty klíčové fáze, a potom jsou tam jenom ostatní lidi, kteří jak kdyby dokreslují to, co bude všechno mezi tady těmahle klíčovými fázemi. No takže vlastně my chceme pro nás kritérium, aby jako gravitace nějaká tady působí, že? Takže chceme, aby se pohybovalo s nějakým zrychlením při tom pádu. Podívejte, že jsem se snažil zhruba jako kreslit hyperbolu. Není to úplně teda jako přesně matematicky, že jo, protože to bylo od ruky, ale tak nějak to sedí. No a jde o to, že vlastně co se týče toho časování, tak je potřeba tam umět nahušťovat snímky, jo, podle toho, jakou iluzi pohybu chcete vytvořit, protože pohybová stylizace má v podstatě neomezené možnosti. Tak když jako naše kritérium tady bude, že vždycky budu chtít, aby nahoře toho oblouku byl ten pohyb pomalejší a zase pomalu začal zrychlovat, tak se to dá vyřešit úplně jednoduše tak, že tady jsem si vložil třeba na pátém snímku klíčový snímek semka, protože on jinak tak rychle, když bych nechal Blender jako tohle dopočítat automaticky, tak tak rychle byla třeba tady, jo. A že ten pohyb byl tady nahoře stejně rychlý a tady se zase začal zpomalovat, já jsem to potřeboval přesně otočit. No a co se týče takového toho důrazu, vlastně v moment toho pádu, tak tady jsem si vložil taky klíčový snímek, kdy tak rychle je výš, ona zase byla předtím někde úplně tady, protože když si otevřeme F-Curves Editor, tedy IPO Editor, nebo Graph Editor, jo, tak tady vidíme, jak se to měnilo ten pohyb. Jo, a s tím, že ještě dál bych si s tím mohl vyhrát, tady už to není tak markantní, protože vlastně takhle se to mění v průběhu jednoho snímku. Jo, tady ten zelený slider nám posouvá snímky. Takže tady se to dá považovat jako ostrý, jo, ale stejně tak bych si mohl vypomoct, kdybych tady nevkládal ten klíčový snímek na tom desátém snímku. Schválně si můžeme ukázat. Když kliknete pravým, tak můžete smazat ten keyframe aktuální. Jo, takže vidíte, že tady už to vypadá a dost jinak zase podle té křivky v Graph Editoru. To znamená, že si tady teďka vyčistím ty cesty. Zapnu si Grease Pencil. Vždycky Grease Pencil se vztahuje k objektu, který máte zrovna vybraný. Jo. To znamená, kdybych já si označil třeba kameru, tak na kameře nemám žádnou vrstvu toho Grease Pencil, takže si musím připnout zpátky k té krychli.
No a teďka, když budu chtít nasimulovat ten pohyb, aby působil jako stejně, tak nemusím úplně nutně přidávat ten jeden klíčový snímek do té pozice, kde jsme to měli předtím, ale stačí si vybrat tady ten kotevní bod a klávesová zkrátka V je schopná mi ten vektor zalomit, jo, takže teď by to mělo vypadat zhruba stejně. Už budu tady hop, jo. Takže když se dostaneme sem, můžeme znova spočítat ty cesty. A tak já bych to možná mohl vzít teda nějak po pořadě, nelítat jenom v té animaci, ale se pozastavit nad tím blenderem, jak to jakoby technicky provést. Tak jestli jste ještě neskoušeli animační systém 2.5, tak vlastně vkládání klíčových snímků probíhá úplně jednoduše, a to tak, že si najedete na atribut, který chcete animovat, a zmáčknete jednoduše I. A v ten moment, kdy tohle provedete, a dejme tomu, kdybych tady chtěl, hodím se na nulu, kdybych chtěl animovat třeba velikost, tady tak rychle, tak si vložím na prvním snímku zmáčknu I, jo, vloží se mi tady, no, respektive teďka jsme na 0. snímku, ale to nevadí, tady to je. Takže jsme tady na 11. můžu si vložit znova I, takže takhle velikost nám zůstane stejná, no a když půjdu třeba sem někam doprostřed, tu krychli zvětším. Jo, sice to bude vypadat divně, ale to neřešme. Takže tak rychle se vlastně zvětší a hop, jo. A klidně takhle si to můžu nasázet v průběhu celé té animace. No tady potom člověk se v tom možná časem ani nemusí vyznat, ale není problém si jednotlivý ty křivky poschovávat. Jo, tady máme ikonku, jo, teď zrovna ani jedna, jo, nejde vidět. A ještě tady, když už jsem u toho, tak bych se pozastavil nad Doubsheet editorem. To je vlastně editor, ve kterém máte kompletní přehled o všech klíčových snímků, které jste v průběhu tvorby jako vložili. A můžeme se potom podívat buď na Action Editor, anebo Shapekey Editor, s tím, že to jsou jenom jakoby podsekce tady tohle Doubsheet editoru. V tom Doubsheet editoru je přehled úplně všeho, ať už animujete něco ve 3D okně, ať už je to nějaká animace charakteru, nebo ať už renderujete, nebo animujete nějaký parametry v Node editoru, tak ten kompletní přehled je právě tady v tomhle Doubsheet editoru. No a jenom taková zajímavost, jako mě osobně to třeba trošku ruší, ale když se vkládají ty snímky, když se vkládají klíčové snímky, tak já jsem vlastně, myslíte si, že tady, co se týče toho scale, tak jsem vkládal rovnou přes I, že jsem vlastně najel myší tady na ten atribut a zmáčkal jsem klávesu I, ale když tady tuhle klávesu zmáčknete v tom 3D okně, tak dostanete na výběr, co všechno jako chcete animovat. No a podle tohohle, co vyberete, tak já jsem, tady si můžeme podívat v tom Doubsheet editoru, prvně animoval tu lokaci a rotaci zároveň a už mi to takhle pěkně sjednotilo pod tady jeden řádek, jo, kdežto u toho scale, kde jsem to provedl tím, že jsem vložil ten klíčový snímek rovnou tady, tak se mi tady rozhodili ty jednotlivý kanály a mě osobně to teda ruší, jako byl bych rád, kdyby se to dalo potom nějak jako třeba zpětně ještě sjednotit, ale to bude možná požadavek na vývojáře, takže jenom když prostě takhle animuju, tak dopředu přemýšlím nad tím, že tam nechci mít takhle zvlášť každý ten kanál, takže to prostě se snažím dělat tady přes tohle menu. Jo, jenom taková informace. No potom, když se podíváme do Action Editoru, tak tady vlastně nám zůstala jenom jedna akce na tom aktuálně vybraném objektu. Jo, když si beru kameru, tak tady nemám nic, protože kamera se nějak nehybe, není nějak animovaná. No a můžu tady měnit podle potřeby tady jednotlivý ty klíčové snímky. Jako ten pohyb, co tady máme, ten vypadá v pohodě. Jenom ale teda kvůli tomu, že už jsme trošku ladili, jinak člověk se potom neubrání, jo. Když už má nachystaný nějaký projekt, tak je dost často potřeba ty fáze, ty klíčové snímky posouvat určitým směrem. Podle toho zase, co potřebujete, že je to individuální. Grease Pencil, tak to bychom zhruba tak nějak měli Grease Pencil. Spline IK. Já teda doufám, že teďka to, co bych chtěl říct, nebude moc kolidovat s tím, co bude v příští přednášce, protože se to týká riggingu. A já bych se až tak tím riggingem zdržovat nechtěl, ale Spline IK je vlastně od verze 2.5 už chvála bohu implementovaná vychytávka, kdy když potřebuju animovat třeba ocas nebo lano, nějaký takovýhle objekty, které vlastně nemají fyzický kosti v sobě, jako třeba animované charaktery, tak on s tím dřív byl hrozný problém, protože
a vlastně, aby to nějakým způsobem vypadalo dobře, tak bylo potřeba nakombinovat to nejlepší z armatur, to co zvládali prostě kosti, a do toho ještě zaimplementovat jako křivku, jo, protože pomocí křivky se dají vytvářet esteticky příjemné tvary. A potom v té animaci se tady tohle z toho hodí, jo. Když máme například nějakou čáru akce, jo, to vidíte různě, když jsou ty postavičky třeba extrémně prohnutý v zádech, jo, a tak dál podobně. A tak ty křivky jsou tady na tohle úplně perfektní, no, ale tam byl dřív problém v tom, že se musel dělat složitý postup, kdy vlastně kostra deformovala nebo ovládala nějaký empty objekty. Ty empty objekty deformovaly křivku. Ta křivka deformovala letis a až ta letis deformovala ten objekt třeba toho ocasu nebo toho lana. Takže to bylo úplně zbytečně takhle složitý, jako aby ještě potom to nevypadalo v některých momentech dobře, když se tam třeba nevychytávala rotace, když se tam někdy se to překrucovalo úplně celý. No chvála bohu, ve 2.5 se tady tohle už vyřešili přes constraints. Vlastně přidali novou constraint a to vám ukážu tady v jiném projektu. Jo, tady vám ukážu můj školní projekt. Je to taková animovaná postavička. Doufám, že nebudete nikdo pohoršený, je to takový stylizovaný pindour. A s tím, že požadavek byl vlastně, aby vypadal a nevypadal jako zároveň jako pindour, protože přece jenom bych ho neměl být potom vulgární, když tohle to budu někde prezentovat. A jo, takže když si tady schovám, mám tady vlastně... Mám tady několik objektů těch kostí, jo. Takže tadyhle uvnitř ta kostra, to je vlastně zvlášť armatura, která deformuje nějakou křivku, nebo respektive se deformuje podle křivky. A tu křivku zase ovládají tady kosti z jiné armatury, jo. Takže vidíte, funguje to jako docela s přehledem, jo. Tady nahoře mi vylízá trošičku ta křivka z toho. Ale ty výsledky z toho vypadají docela obstojně. Jo, potom záleží jenom jako na počtu těch kostí, co tady máte. Já jsem tohle třeba zrovna přiřazoval ručně. Jo, když se podíváte, tak až tak hustá ta síť tady není. Ale ničemu to jako nevadí. Viděl jsem třeba příklady, kdy někdo animoval chapadlo, chobotnice, a měl tam nasázených asi 100 kostí jenom v průběhu jako toho chapadla. Ale s tím, že potom ta deformace vypadala dobře. Vypadala k světu. No, pak a vlastně úplně všechno tady na tom charakteru je, no skoro všechno tady na tom charakteru je deformovaný přes ty křivky. Jo, je to jednak tady to tělo, jednak je to potom jazyk, který dobře mrská, a potom ještě tady má takový knír, který vlastně vytváří mimiku. Jo, takže mám tady takhle ty ovládací prvky. No a s tím, že už existuje nějaká jednoduchá animace, je to teda jenom run cycle. A co se týče té animace, tak než bude hotová, tak to ještě bude trvat nějakou chvíli. Jo. A nic se neděje. Na začátek. Jo, takhle vypadá zhruba v tom běhu. Jo, s tím, že mrzká tím jazykem. Jo, teďka když si můžu si to slidovat. A jsou tam věci, které třeba v tom rychlém pohybu člověk nepostřehne úplně. Zatím tomu chybí teda materiály, textury, ale to není potřeba řešit, protože rád bych nejdřív dodělal jako prostředí a modely a pak až se budu zabývat tady těma materiálama. Ten rig, vždycky, když děláte nějakou postavičku, tak by to asi neměl být jenom tak nějak prvoplánový rig, ale měl by splňovat nějaký podmínky, jo? Prostě měl by podlíhat nějakému záměru. No a tady můj záměr tady v tomhle tom byl jenom, aby to vypadalo naprosto střeštěně. A ten gumový materiál tomu docela obstojně napomáhá. No a s tím, že tady mám takový ovladače i třeba přes shape keys, tady mám vyřešený takový jakoby přelívání kůže, jo, nebo jako aby byl cítit nějaký materiál. Ale ono, když se na to potom podíváme v té rychlosti, tak to tam prakticky ani není postřehnutelný, jo, pokud se na to vyloženě člověk nezaměří. Jo, ale když se podíváme teda takhle detailně, tak tady teďka nadskočí, tak už si zase přehodí, teďka jde zase nahoru, přidošlapu, jde dolů. A tady tohle to jsou všechno takové detaily, které tam ty animaci dodají pocit, že to funguje dohromady, jo? Že to je prostě nějaká organická hmota. Jo? A je to jenom detaily, které prostě v tom výsledku vám přidá spíš pocit, jo? Než že by to bylo jako nějakým způsobem zřetelný. Ale potom v tom výsledku to funguje. Tak proces tvorby animace. Tady bych jenom v rychlosti ukázal,
A vlastně jak postupovala tvorba tady téhle postavičky. A na začátku jsem měl nějaký koncepty rozdělený, jo, no to je špatně vidět asi. A s tím, že to jsou vlastně hlavní charaktery tady téhle animace, a bude tady pindur, potom takový objekt v zemi, ženský rty, a ještě takový vypelíchaný pták. A tady tohle to byly jenom původní skici, celý si to má odehrávat na poušti, já zatím z toho moc prozrazovat nechci. Časem to bude, počítám tak do 2 měsíců snad, hotový a dostupný někde na internetu. Tohle je tak nějak poslední skica ptáka, který vám taky ukážu brzy. Jo, s tím, že vlastně ta skica nemusí být nic propracovaný, stačí jenom proporčně si rozvrhnout, co tam chcete. A vlastně zbytek už se dá tak nějak celkem pohodlněji dodělat v tom 3Dčku. Takže pro mě bylo kritérium jenom proporčně zachovat tady vršek spodek a nějaký prohnutý tělo, s tím, že jsem se snažil potom ten tvar přenést i tady do toho ptáka, jo, nebo zhruba i proporčně, aby to sedělo, protože když je to výtvarně sjednocený, ta animace, tak to vždycky působí líp. No potom další fáze tady, další fáze, to už záleží potom na člověku, ale já ještě než jsem začal modelovat, tak jsem si nakreslil storyboard. Nemám to tady teda seřazený, měl jsem někde i animatik, ale bohužel ten je na externím disku daleko, daleko odsud. Takže bych to měl vzít po pořadě, no, záběr, kdy svítí sluníčko, kamera klesá, až vidíme tady tohle opeřence na kaktusu. Jo, ten se koukne, jenom kolem něho proletí tady nějaký to westernový klubko, ten chuchvalec, určitě je znáte všichni. A načež tady po té cestičce, kam ten chuchvalec doběhne, něco hrozně rychle proběhne, jo, jenom zvíří prach, ani nejde pořádně vidět, co to je. No a pak vlastně se tady střídají záběry, kdy ten pindur hrozně rychle utíká, jo, pořád víří ten prach. Vlastně si mi, tohle jsou dvě fáze, které se tam jenom tak jako střídali. Tady na tomhle pozadí je tam nějaká úplně naprosto jednoduchá hudba, která nějakým způsobem graduje, a s tím, že tenhle záběr, ten pohled na toho běžícího pindura se střídá tady s tím objektem v zemi, ale s tím, že po konzultacích teda ten výsledek bude vypadat trošku jinak, to záběrování tady teďka, jak vám to říkám, tak rozhodně není finální. Budou tam rozehrát ty víc věci, které třeba do toho animatiku nebo do toho storyboardu ani nemá smysl kreslit, protože je to zbytečně pracný. Když má člověk představu o tom, co chce dělat, tak se nemusí zdržovat tady tímhle, může se soustředit na něco důležitého. Takže tady tak v ten moment, kdy jo, ještě jsem zapomněl na literární scénář, který byl teda jako úplně na začátku tady toho všeho, ale s tím, že to je jenom úplně v pár větách stručně vyjádřený, o čem to je, co se tam odehrává a tak dále. Jo, takže potom, když je hotový ten storyboard, tak se můžou nasázet jednotlivé ty obrázky za sebe ve stříhovém programu. Je to jedno, jestli používáte třeba Adobe Premiere nebo cokoliv jiného. Může vlastně i Blender se tady na tohle dá využít, protože jo, Video Sequence Editor zvládá tady vkládání snímků taky v pohodě a přehrávání zvuku už je teďka od verze 2.5 taky na mnohem lepší úrovni. Takže v podstatě ten animatik výsledný by se dal dodělat i tady v tom Blenderu. No a když teda je hotová tato fáze toho storyboardu, tak si můžeme vrhnout na modelování s tím, že co se modelování týče, tak já jsem teďka hodně času trávil nad tím, jako, že jsem přemýšlel nad topologií, protože to je esenciální, proto když potom animujete ten objekt, tak je důležité, aby se to deformovalo určitým způsobem, takovým způsobem, jaký je žádoucí. Jo. Jenom tady u tohohle to není možná až tak zřetelný. Jo, nejsou tady žádný trojúhelníky samozřejmě, protože ty dělají celkem brak v té organice, ale zřetelnější to bude. Tady v tomhle mám tady nachystaný model. Není teda zatím zarigovaný, protože rigovat to nebudu v Blenderu, ale je to jenom pro ukázku, jak ta topologie, jak je lepší, když vypadá. Měla by vypadat vždycky zhruba podle svalových skupin. Jo. Třeba když bych tady chtěl potom animovat mimiku, tak tady mám rozdělený jednotlivý ty loopy. Vrázky kolem očí, vrázky kolem pusy. Jo, není to úplně ideálka, jsou tady nějaké chybičky, ale už jsem nad tím strávil tolik času, že jsem si potřeboval přesunout dál. Takže no, až tady tohle bude animovaný, tak budu rád, protože budu mi prostě dostaný. No ale když se teda vrátíme zpátky k tomuhle. Hmm.
Tady mám otevřený action editor, nebo vlastně teda non-linear editor, kde se objevují jednotlivý ty akce. A s tím, že tady jsem měl vlastně jedna akce je tady ten běh. Když se podívám, jak to tady mám. A tady si mi z nějakého důvodu nezobrazují klíčové snímky. Jo, tady to mám. No, tak vlastně tady mám vidět tu akci. A s tím, že potom jednotlivý ty akce se dají celkem pohodlně kopírovat a skládat za sebe, takže když bych měl vlastně jeden ten dvojkrok nebo dvojskok, tady trvá tuším nějakých asi 21 snímků. No, tak potom takhle, kdybych měl tuhle akci na těch 21 snímků, tak to tady můžu nakopírovat, kolikrát budu chtít za sebe. Ale co se tohle týče, tak tady vznikla nějaká zajímavá debata, nebo pro mě zajímavá, že jestli je opodstatněný používat takhle ty akce, jako navazovat je za sebe, anebo rovnou pro každý ten záběr animovat, jak kdyby celou tu akci přímo tady, jenom s těma klíčovými snímkama. Já osobně se teda přikláním k tomu animovat čistě tady, jakoby v rámci jedné té akce. A to z toho důvodu, že když si vezmeme i třeba takový walk cycle, jo, když někdo jde po ulici, tak v podstatě každý krok je jiný. Jo? On třeba jde nějakým způsobem, jo? Každý člověk se pohybuje podle toho, jakou má tělesnou stavbu a tak dále. Ale ten krok, každý krok je v podstatě unikátní, přizpůsobuje se povrchu a tak dále. A člověk tady nad tím má větší kontrolu. Když si vezmeme, že kolik práce za nás udělá ten 3D program, tak můžeme být rádi, že máme furt méně práce, jak ten člověk, co to musí jakoby kreslit v té ruce. Jakoby. No a když už teda mluvím o tom kreslení, tak bych se chtěl jenom pozastavit nad způsobem animace ve 3Dčku. Vlastně, jak už jsem říkal, každá ta technika provádění animace má své určité výhody a určité nevýhody. Co se týče toho 3Dčka, tak tam je obrovská výhoda, že ten model, tak jak je, nám pořád drží. Můžeme ho natáčet, jak chceme, a pořád to bude jeden a ten stejný model. Ale u kreslené animace je tady tohle mnohem těžší. No a u kreslené animace ten postup vkládání těch jednotlivých klíčových snímků je teda v prvé řadě ten, že animátor musí mít jasno, co kde se na kterým snímku odehrává, ale potom tam vlastně kreslí snímek po snímku, přidává ty jednotlivé klíčové fáze. Ono obdobným způsobem tohle probíhá i ve 3Dčku, ale s tím, že ve 3Dčku je ta výhoda, že člověk se může vracet na snímek zpátky, na snímek dopředu, 5 snímků zpátky, není problém se někam vrátit, někde něco upravit. A tady z tohohle důvodu nebo mě osobně se nejlíp osvědčil jako způsob animace, že se nejdřív animuje těžiště těla té postavičky, přesouvá se jako podle toho, jak člověk potřebuje, no a pak, až se dodělávají ty ostatní prvky, jo. Když si vezmu tady, tak jsem vlastně začínal tak, že jsem přesouval to těžiště jenom nahoru a dolů, jo, s tím, že hop, hop, čistě jenom takhle pohyb nahoru a dolů. A vlastně tam tím jsem si navrhnul nějaký to základní časování, jo, kde bude nejvýš v tom výskuku, kde nejníž. No a podle toho se odvíjel potom zbytek toho těla. Jo, pak jsem přizpůsobil nohy, jako koule, aby se děly vždycky na tom povrchu. A následovaly další dohrávky, jako tady to tělo s jahodou na konci, kdy vlastně, když se podíváme takhle zepředu, jo, na tu animaci, tak ta hlava se pohybuje tak, aby nějakým způsobem vyvážela ten pohyb. Jo, to by mělo být tak, kdyby základní těžiště úvahy při animaci vždycky, aby to těžiště toho těla odpovídalo jakoby, když to řeknu, fyzikálním zákonům, nebo respektive aby zase podlíhalo těm zákonitostem, který my si tam namyslíme. Nemusí být vždycky jako gravitace, jako na zemi. Ten pohyb, ta pohybová stylizace má obrovské možnosti, jo, takže tím bych se až tak teďka nezdržoval. Jo, ale jenom se podívejte, že jo, pak pokračovalo vlastně takhle animace ty hlavy, vždycky při tom kroku, aby to těžiště bylo vlastně na té noze, aby to působilo stabilně. Stejně tak, když bych dělal třeba walk cycle nebo run cycle nějakého dvounohého charakteru, nějakého člověka třeba, tak stejně tak se tam mění každá část toho těla v průběhu té chůze. Jo. To znamená, když třeba došlápnu na pravou nohu, tak se mi vytáčí kyčle na nějakou stranu, ramena jdou do protivky. A vlastně je to jenom o tom, jako ten balanc. Jo. A ta míra toho balancu potom určuje vlastně i tu výslednou animaci. No a úplně nakonec, až jsem dořešil tu hlavu, tak jsem tady řešil to mrskání tím jazykem. Jo, je to... Já se to schovám, aby to bylo trošku vidět.
Jo, že vždycky jak kdyby dohrává ten pohyb, jo, že když už tady ta hlava se zvedá jako nahoru, tak ten jazyk teprve cestuje dolů a kopíruje zase. Tady bychom se mohli bavit o nějaký čáře akce, jo, že tady sleduje v podstatě nějakou křivku. A on je dobrý, teda jako tady ještě nemám nějak nastavenou kameru, ale potom vždycky z pohledu té kamery kontrolovat animační oblouky, nebo respektive ty body, po kterých se jednotlivý ty kosti pohybují. Tak bychom se mohli dostat k další věci, a to jsou motion paths. Čili cesty, kudy se pohybuje ten objekt. Vlastně v tom předchozím příkladě jsme to viděli na té krychli. Tady si můžeme rozkliknout jednotlivé kosti. Aby to mohlo být znatelné třeba tady na té hlavě. Jo, ta hlava se zrovna vůbec nějak nepohybuje. Tady tohle se nám pohybuje. A koukám, že se nám tady nic neděje. Co těž ještě? A tak to bude asi nějaká technická chybička. No, každopádně po stisknutí tady tohohle tlačítka by se nám měly objevit ty cesty, tak jak jsme viděli v tom předchozím příkladě. Já si otevřu tu krychli, protože tam to bylo zřetelné. Tak a tady vlastně tady tyhle ty cesty, ty jsou pro animátora důležitý. No, když vezmu v potaz jako klasickou animaci, tak oni s tím hodně pracují, s těma animačními obloukama. Že vlastně podle těch oblouků se pohybují různé části těla a potom ten pohyb celkově může vypadat esteticky. Jo. Stejně tak, když si všimnete, každý animovaný film, by měli mít odlišný animační styl. To znamená, když se podíváte na filmy od Walta Disneyho, tak je to všechno takový jako načančaný, krásný, prostě snaží se pořád zaměřovat na to, na tu široký divácký spektrum, aby se to prostě líbilo co největšímu počtu lidí. Můžete, když si to budete pouštět snímek po snímku, tak tam uvidíte takový jakoby estetický dohrávky, když se třeba pohybuje nějaká princezna, tak jak ty šaty se jí pěkně pohybují v tom oblouku a celkově to dohra, není tam jakoby jediný snímek, kdyby se něco nehýbalo. Což teda jako, jo, dejme tomu, každý na to má jiný názor. Mně osobně asi nejvíc sedí styl Billa Plimptona, který má taky zvláštní přístup, nebo takový svůj přístup. S tím, že jak jsem říkal o těch klíčových snímcích a respektive o tom frame rateu, tak Bill Plimpton animuje po 4 snímcích. To znamená, že když si to pustíte jakoby snímek po snímku, tak vždycky 4 snímky jsou jakoby stejný. Jo. Jen tak na okraj. Tak co tady máme dál? Proces animace 3D prostoru, to jsme tak nějak zhruba napousli. Pohyb těžiště jako první a potom ty ostatní prvky, které dohrávají. Myslím, že já bych tady mohl ještě možná pustit něco z vlastní tvorby. Ale jen tak jako na ukázku, okrajově. Snad to tady budu mít někde. Jenom co se týče vlastně takových těch dohrávek, tak ono to potom, jak jsem říkal o těch šatech třeba, tak to funguje dobře právě v kombinaci s těma křivkama. Viděli jste, že ten pindior, když tam skákal a házel tu hlavu, takže se tam mrská ten jazyk a kopíruje ten pohyb, tak je to v podstatě jenom jak kdyby estetické dokreslení, nebo jako podtržení té střeštěnosti. Tak já jsem tady takhle měl... On asi nepojede zvuk, ale to nevadí. Jo, jenom u mě nevadí. Když se podívám, jo, tady vznikl vlastně takový, tohle je animace, co se odehrává v nějaký laboratoři, a s tím, že jako pozadí toho příběhu asi nebude potřeba vysvětlovat, jenom že jsem to dával jako dárek pro moji sestru, která tam v podstatě hraje. A objeví se tam tady najednou nepřítel, jo, je to květák na pružince, no teda tu pružinku ještě nezíská, ale právě tady jsem využíval těch křivek, co se týče šlahounů, který ten květák jako vytáhne. Tak to je přesně přes to. No, to je moje sestra. Jakoby. Jo, a teďka tady když se podíváme, tak v tomhle momentě funguje dobře, jestli tady nejde posouvat snímky, ale v tomhle momentě přesně dobře funguje, když ty šlahouny, ta křivka, nějakým způsobem dohrává ten animační oblouk, jo, který tady probíhal od začátku. Už to přitýčím trošku. Jo, šlahouny zůstávají jakoby vždycky zatím. Ono to pomůže dokreslit tu iluzi toho pohybu. Je to zase jenom taková estetická vychytávka, ale která má opodstatnění potom v
tom výsledku. Tady bude ještě jeden výskok. Jo, je to úplně stejný. Takže to je tak nějak zhruba, co by se týkalo těch spline IK. Z technického hlediska nevím, jestli má cenu to vysvětlovat nějak podrobně. Myslím si, že Jirka, jestli se sem dostane, tak určitě tomu bude věnovat taky nějaký čas, protože to byl taky předmět diskuze na minulé konferenci. No, a co tady máme dál, co bychom se podívali? Ještě bych se mohl pozastavit nad dalším charakterem tady v té animaci s tím pindourem, a to je tady ten opeřenec. Jo, zatím je to teda úplně v plinkách, jenom jsem si tady zkušebně nahazoval nějaký, no ale ještě to není hotový. To nevadí, tady bych se pozastavil možná nad tím rigem. S tím, že ten rig má takovou specialitku, mám tady vlastně takový systém ovládání těch per, kdy tady existuje na každou tu peruť, tady existuje samostatná kost. Jo. A s tím, že vlastně mám tady nějaký čtyři ovládací kosti, který potom mezi kterýma interpoluje nějak rotace tady těch mezi perutí, jo. Takže prostě si takhle posichruju, aby nějak nekolidovali nežádoucím způsobem nebo tak. S tím, že teda co se týče tady nastavení tohohle, tak jediný problém tam byl v tom, že já jsem potřeboval každou tady tuhle peruť, nebo každou z těch ovládacích perutí mít podřízenou těmhle kostem, ale zároveň jsem potřeboval, aby tady tyhle ty kosti svojí rotací neovlivňovaly tady tyhle, abych teda byl konkrétnější, tak když otočím tady tu kost, tak ta rotace je pořád stejná. Protože kdybych měl tu rotaci tady, tak ona vlastně ty kosti, co počítají rotaci těch jednotlivých perutí, tak oni by brali v potaz jak tady tuhle rotaci, tady téhle kosti, tak rotaci tady téhle. Ono tam potom docházelo jak kdyby ke zdvojení, že ta rotace byla vždycky dvakrát větší. Takže tady u tohohle je úplně jednoduchá věc, kdy tady v parentování, jako v těch jednotlivých kostech, můžeme vybrat, co všechno má ta podřízená kost dědit, to je svojí nadřízená. Takže já jsem tady akorát vypnul rotaci. Jo, teďka kdybych ji zapnul a začal otáčet třeba tímhle. No ale tak se nic neděje, no to je v pohodě asi. No ale jenom tak jako pro představu, že vlastně ten animační systém té 2.5 je řádově úplně jinde než ve starších verzích, kdy se tady dají fakt ovlivňovat i docela jako niance, který potom vlastně ale dotváří nějakým způsobem esteticky ten výsledek. Tady jsem měl potom další spline IK, kdy kosti tady z téhle armatury mi ovládají kotevní body na té křivce, když se na to podívám takhle. A ten proces vytvoření té spline IK není vůbec těžký. Stačí vložit křivku. A ten postup je možná opačně. Stačí vložit třeba jednu kost, kterou si rozdělíte, řekněme, na 64 dílků, jo, tím, že vždycky budete dělit jakoby na dvě. No a vložíte si potom křivku a tady té kosti, vlastně u té kostře, tomu řetězci těch kostí se nastaví, poslední kosti se nastaví v constraints právě ta spline IK. A nastaví se jméno té křivky, potom délka řetězce, protože mám tady jako 5 kostí, tuším. A oni už se potom přizpůsobí té křivce, no a s tím, že už jediné, co je potřeba vyřešit, tak jako deformaci té křivky. Takže ta křivka se potom vezme a v modifikátorech pro křivku se přidají. Jo, ona tady nejde teďka vidět jako deformace v tom edit modu, že jo. Ale to nevadí, tady vlastně se přidají háky, že tady mám nastavenou vždycky jako objekt je rig toho ptáka a potom která kost ovlivňuje který kotevní bod té křivky. Jo, když bych to zapínal všechno, se to mělo zdeformovat správně tak. Poschovávám tady tyhle věci. No, ona ta křivka se teda nenatáhla tam, kam bych potřeboval, ale to nevadí. Teďka jsme v edit modu. No a tady tohle je vlastně NURBS křivka,
která tady má nějakých 5 ovládacích bodů. Tuším, že nemůžete mít křivku, která bude mít méně než 4, to znamená, ta křivka musí mít aspoň 4 body. A ono to není někdy úplně ideální volba, protože když bych měl třeba nějaký menší úsek, který bych chtěl jako nějak solidně deformovat, tak právě bych tam měl na tom malém úseku třeba těch 5 kostí, jo, a ono je to jako takový nepohodlný. Zase záleží jako na co ten rig je potřeba, jakýmu záměru podlíhá. Jo, ale stručně tady každý z těch bodů je podřízený jedný ty kosti, tady z té kostry. A důležitý tam je, co mi teda chvilku trvalo, než jsem došel na to, jak to spravit, takže ty armatury musí být odděleně. Jo, tady ta jedna armatura, která je deformovaná podle křivky, musí být v separátním objektu, než ta armatura, která potom deformuje tu křivku, protože tam docházelo k nějakému cyklení a nezvládalo se překreslovat a ta deformace podle toho, jak byla potřeba, takže by to dělalo potom určitě neplechu i na tom renderu. No ale když jsem mluvil o těch křivkách, tak to se dá vidět tady na těch ploubech na noze. A vlastně, kde jsem taky řešil deformaci tady těch prstů přes ty křivky, ale s tím, že tady mám jenom 2 body. A ta křivka není NURBS, ale je bezjehrová. A to znamená, že vlastně jsou tam, mám tam 2 kotevní body, jeden tady na začátku, druhý tady na konci. A ty kotevní body se orientují, nebo teda respektive ta křivka se orientuje podle těchto 2 kotevních bodů. A to tím způsobem, že se nemění jenom jak kdyby pozice těch jednotlivých kotevních bodů, ale i rotace a po případě velikost. Jo, protože každý ten kotevní bod má vlastně, když se podíváme blíž, každý ten kotevní bod a tady to se rozhození takhle. Každý ten kotevní bod má vlastně svoji orientaci, jo, dá se to natáčet různě, zvětšovat, jo, tady ty táhla, prostě podle pozice těch táhel se určuje jak kdyby vzhled té křivky, jo, takže mám tady jenom naparentovaný na ty táhla vlastně 2 kosti, tuhle jednu kost a tady nahoře kost. A podle toho, jak je třeba scaluju, jo, nebo s nima otáčím, tak podle toho se mění výsledný tvar té křivky. Jo, s tím, že to zase podlíhá těm počtu těch kostí a potom složitosti toho modelu. No, ale jinak jako v praxi to takhle funguje docela obstojně. Já jsem fakt rád, že to vývojáři konečně takhle vychytali. Protože to dost významným způsobem rozšiřuje jako možnosti. Ono se to dá použít i na objekty, které nemusí být jako vůbec kartunovské, které se budou deformovat. Třeba páteř lidská, jo, tam prostě vymyslet nějaký systém, který bude obstojně fungovat bez tých spline IK, je docela ošemetná záležitost. Jestli jste někdy zkoušeli. No, tak to bychom měli tady k tomuhle opeřencovi. A to by snad bylo i tuším všechno. Máte nějaké dotazy? No, tady na tom těle, když to otevřu znova. Cože? Jo, takhle. Tady v té jedné mám tady víc těch armatur. S tím, že každá armatura ovládá něco jiného. Tady ta v tom těle, ta ovládá vlastně jenom čistě to tělo, jo, deformuje se podle jedné křivky. Potom tady ten knír. Ten se deformuje, to je zase jiná armatura. Cože? Jo, no, kvůli přehlednosti, ale jde taky o to, že vlastně když by ta armatura, když by to byl jako jeden objekt, já jsem to původně modeloval tak, aby to byl jeden objekt, abych prostě neměl nic rozházený, měl v tom pořádek, tak ono tam, nevím proč, ale vznikla tam nějaká cyklická chyba, že vlastně když jsem pohnul tím nějakým tím kotevním bodem a potom jsem jako zrušil tu deformaci, že jsem kliknul pravým, tak ten objekt zůstal zdeformovaný v té stejné pozici, v jaký to bylo. No a potom, když jsem měl už třeba takhle ten run cycle nachystaný a spustil jsem to, tak se to nestíhalo překreslovat, jo? Že prostě ty části těla zůstávaly pozadu, ale problém byl jenom v tom, že to nebylo jakoby separátně, jo? Že prostě to je přímo podmínka i v dokumentaci, když se podíváte jako na nějaký ty oficiální tutoriály, tak je tam podmínka, že ty objekty by měly být separátně, jo? Protože jinak prostě to nebude fungovat. Tak, no.
Tak jestli nebudete mít žádné další otázky, tak já bych to ukončil. Děkuji vám za pozornost.